A bude toho mnohem víc, jsem ráda, že se díváte, přeji vám krásný večer. Jeden z nejlepších fotbalových brankářů na světě, Petr Čech, myslí na zadní vrátka. Až jednou nebude moci běhat po trávníku, nejspíš zasedne za bicí. Na to, jak jeho velká bubenická premiéra vypadala, se můžete podívat právě teď. Do Prahy zavítal známý návrhář světových hvězd Jeremy Scott. My jsme ho zastihli při představování nové sportovní kolekce. Při této příležitosti jsme ho vyspovídali. Jeho velkou kamarádkou je Katy Perry a Madonna je podle něj velký dříč. Natočit reportáž s prezidentem není nic jednoduchého. A to ani v případě prezidenta Mezinárodního filmového festivalu Jiřího Bartošky. A proto jsme si nemohli nechat ujít příležitost, když se objevil v divadle Kalich. S kolegy tam představoval hru, ve které by měl už brzy excelovat. Určitě ani vám neuniklo, že si včera Josef Váňa odnesl z Velké Pardubické už 8. vítězství. Jenže jestli nastoupí i další rok, nejspíš záleží už jen na mém manželovi. Žokej si totiž přeje, aby mu Karel Gott přišel fandit. A jsme na konci. Děkuji vám za pozornost. Tady na Primě vás teď čekají cesty domů, rodinka a po 10. večer oblíbená partička. Takže není důvod, abyste do rukou brali ovladače. Já se budu těšit opět zítra u VIP.